should have been fucking buzzing. Thank you.
zí. Thank you.
Všechny koně v Americe umějí česky, všimněte si to. Ale čeština je koňský jazyk, zapamatovat. Málo bolely záda, tak si dáš 10 minutíčku. Na něm zpalu. Tam to nejde smrtný. Bylo to daleko horší. Je to dobře, ale ten se snažil. Ty jeden na teráku, co si budeš, bude se hlehat. Ne. On to má tak, že on to teď už se cvičil dost, jen si lehnout. Thank you.
Takže dobře, ale ten je ale příkladný koník jeden šikovný. Yeah.
Požánek, co? In their same room of like any questions anybody got, anything that looks crazy after the script.